Na té letní? Bylo 100 tisíc nebo kolik, že? No a věděl jste, že to zvládnete, ten koncert? Po tom všem? Jako zdravotně, myslím. No tak tam je problém ten, že já po té nehodě jsem se 2 roky učil chodit. A mám problém s rovnováhou a všelijak, že na tom pódiu, keď tam beháte a všetko, tam je 1000 pasci, tam jsou svetla, všeličo, kábly, všetko. Já jsem tady zdravej předved. Proste je to nebezpečné sa tam pohybovať. A ja som vedel, že to chcem. A vedel som, že keď nastúpim pred tých ľudí, že tí ľudia mi dajú tú energiu, tú čo sílu potrebujem. Lebo to pozná len ten, kto to robí. Že proste keď nastúpite pred 30 tisíc ľudí a zrevete ahoj, a oni zrevú ahoj, tak vy dostanete schopnosť dať im všetko, čo chcú. A oni vám tiež dajú niečo. A keď to raz získate, tak ste na tom závislí. Proste to je niečo, čo sa nedá ináč získať. Ano. To chápu. Takže na to jste spolehal, to se povedlo. A to se podarilo, přesně. Krásný, ne? Jasně. A měl jste někdy takový pocit jako krize, že jste si říkal, já už nebudu s tím Elánem to dělat. Už nemůžu. Tak bylo v 86. přibližně také období, kdy jsme byli brutálně slavní, ale úplně strašně. Predali jsme z jednej platně 650 tisíc vinilov, čo bylo rekord všetkých rekordů v těchto krajinách. A ja som išiel po ulici a ľudia na mňa sa sapali a trhali zo mňa šaty a robili mi všelijaké nepristojnosti. A ja som hovoril Borisovi, že počúvaš, že to sa nedá vydržať, že ja sa na to vykašlem, že to nejde takto. A on že, je to zle, ale horšie bude, keď to už nebude. Jo, svatá. My tady máme takový jedno video s vámi, pro který osobně mám velký pochopení, to je ten nový trend focení se s fanouškama. No, tak dřív byl autogram, to vy jste jistě zažil ještě, ale to se dalo udělat docela rychle, že jo? A byla to námaha jenom na tu ruku, ale to focení sebou přináší a myslím, že tady se to dobře ukazuje. To jste vy na nákupu, tak se na to mrkneme. Dobrý. Hej. Poprosím, bol by si taký zlatý dar, by si mi autogram? No, keď máte pero a papier, tak áno. Citróny sú ešte moje, áno. Áno, to mi tu zostalo nejak. Prepáčte. Iba ten stredný, či by si mohli stlačiť. Počkejte. Aha, jasně. Bože moje, jsem teda z toho taková vyklepaná. Dobrý. Nesmím. Nesmím. Děkujem pekne, děkujem. A naozaj teda vás nepresvědčí, že byste zavolali, zaspěvali moji mamině do telefonu? Ne. Nie? V žádnom prípade. Škoda. Tady je sněh, můžete odevřít to auto. No pekne. Z té radosti asi. Nebolte se telefon, ale osobně. V rádiu. V rádiu. No, tak to je. Vy to máte teda ještě zpestřený o to, že chtějí, abyste zaspíval mame do telefonu. A cokoliv, to všechno, prostě oni chcou všecko. No, ale to se změnilo. Dřív byl jenom podpis. Dneska se chtějí vyfotit. Do toho s focením, nevím, jak to znáte, jsou s tím strašně problémy. Po první fotce zjistí, že není světlo, tak se hledá světlo. Pak se zjistí, že to je neostrý. Do toho už koukají další dva, vytahují foťáky, teda mobily. A vy to musíte mít úplně šílený. Třeba po koncertě, no tak někudy prchnete, ne? No jasně. Ale určitě. Tady nákup, bohužel. No to prostě, to v tom nákupnom centre, já jsem obět totálna, tam se na mě vždycky vrhnu a traja všelijakí bezdomovci a pýtají prachy a já hovorím, kúpim ti rohlík a sír, to nechcem, daj mi peniaze. A keď mu nedám prachy, tak mi treská po autě a prostě hrůza. A vy nabízíte rohlík a sír? Ano. Zkuste šunku. To je možný, že to... No, pak jsem s zaujetí... No a teď co s tou politikou? Tak jak jste spokojený teďko? S politikou kde? No na Slovensku.
Chcete se napít? Ne, díky. Ne, no tak to je zložité, lebo já si myslím, že Fico je velmi schopný politik. No už se zase rozcházíme. Že to robí. Myslím si, že jako politik je velmi schopný a robí, čo může. No a nemůže toho veľa. Lebo jsme malá, slabá krajina a nemůžeme rozkazovat. My musíme poslouchat. To je celý princip. A to je princip naší existencie, naší kapely, že my máme 25 platinových platní, mnohokrát platinových za sebou a furt jsme není bohatí. Prostě, čo to je za... To je zúfalstvo. No, malá krajina. Malá krajina, malý trh, všecko prostě. No, čo se dá robiť? No, já vím, ale tak... Ale netreba to vzdávat. Já vím, ale to bych řekl, že mluvíte o politice jako v takovém celosvětovém měřítku. Jako, co Slovensko zmůže vůči světu? No, tak to moc ne. Protože když Slovensko pohrozí, málo kdo to zaslechne. Ale já myslel vnitropoliticky, že jo, tak... No tak... Vy jste poznali minulý systém, tak tenhle máme 25 let, měli jste tu řadu premiérů, teď je teda pan Fico, tak myslíte, že se to vyvíjí dobře? Myslím, že se to vyvíjí tak, jako se to může vyvíjet. Jo. Že je pár lidí, kteří by to mohli robiť, ale ty to robiť nechcú, ty to nebudú robiť. Tak jak ja napríklad. Mne ponúkali, ja som mal byť super papalaš s obrovským rozpočtom všetkoho. Som povedal, politika len pre tých, ktorí sa to týka. Ja ne. Ja proste spievam, mne to stačí. A preto som to odmietol. No to chápu. A mal som papiere na stole, stačilo podpísať. Ne to věřím, ale tak to by... Jako... Ale proste, ty, čo by to mohli robiť a vedeli robiť, ty to nebudú robiť. Ne? No tak nechtějí tam ty elity, to se u nás říká taky. No ale máte nějaký typy na Slovensku takových dobrých lidí, co by mohli být dobrýma politikama a nechtějí to robit? Jako, že byste mohl přemluvit, nebo... O, to ne, to bys přemluvit, ne, to nejde. To, nejde? To já bych som nikoho do politiky nepřemluval, to ne. To by si myslel, že jsem... Ne, to ne, ale... Myslím si, že jsou tam ľudia, jsou, ale prostě ty to nebudu robit ani bohovi, to... Ty no, to tak... nepotřebuju. No tak podej. A co vás ta nejvíc štve? Ta nevymožitelnost práva, že prostě, keď nemáte prachy, tak nemáte pravdu. Tomu rozumím. Tam jsme zajedno. No, to je nejhorší. Že ta súdná moc za to všecko, to je katastrofa. To prostě, to je v dezolátnom stave. V dezolátním, no ale tak to není věc jenom premiéra, to je věc... Jasné. Celé společnosti taky, že? Samozřejmě. Samozřejmě. No a to je celkový vývoj civilizace, že prostě ten kapitalismus, to je systém, který smeruje do pekla, podle mojho názoru, takže já považujem socialismus za spravodlivější systém jako kapitalismus. Len to prostě lidé neunesli, tak to zkrachovalo. Ale... No ne, tak on je spravedlivější, ale neexistuje. Ale neexistuje, no. On je to sen o spravedlivějším, který se nikdy nepovede ještě. Tak je to podobně jako s katolickou církou, že je to silná organizácia, snaží sa o dobré veci, ale koľko zlého, toľko dobrého, kolik vyšní, tolik třešní, to prostě sú tam so všetkým. No ale oni, asi lidi nejsou schopní být jenom dobrý, rozumíte? No však... Dobrý lebo... jsme my dva, ale zbytek znáte to. Tak, presne. Súhlasím. Jožoráš! Asi vždycky říká, že jsem byl malej, že je vzhůru v noci, to není pravda, že jo? Ona loví ty... Za šera. Spíš ráno no, a večer. Ráno a večer. Mm. No to znamená ráno a večer, co bych měla dělat, aby byla spokojená? Víc jí zaměstnat přes den. Zaměstnat? Aha. Ale jako jak? No, kočka. Když ji necháte chodit venku, tak ona většinou slídí po potravě, loví. Dobře, ale anebo v Praze třeba v bytě jako... No právě, ale vy musíte vycházet z toho, co je pro tu kočku přirozené. Takže, že bych měl schovávat jídlo? Jo. Jo, takže já si přivstanu, začnu schovávat, aby až se ona probudí, byla zaměstnaná. Pod ubrousek, pod kelímek a pod do mističky někam na skříň. Jo, do sklepa můžu. No, jestli tam má přístup, jo. Takhle? Prostě po celém domě to schováte pěkně. No. A ona teda bude slídit, všecko to najde, nažere se. Mm-hmm. A to udělám dopoledne, jo? Mm-hmm. A odpoledne?
No pak ona se prospí, vy ona... přijdete domů. Já přijdu dřív radši. Přijdete radši dřív a trošku ji proženete, že jo? Takže jí házíte nějaký myčky, uděláte jí takovou tu... Nebo už jsem doma, hopla! No, parada, nebo takovou tu, no, opičí dráhu, kočičí dráhu ji uděláte, ano, jo? Aby si tam poskákala. Kala. No a trošku... se to vyřádila, ano. Pak ji zase poschovávat, to pak jídlo, je zase schovávačka. Aby se pěkně unavila, no. A já potom... se možná unavím taky. No, a můžete jít spolu spinkat. S tím, že já ráno vstanu a budu schovávat na další... Jo, ale kočka vás nechá vyspat. Když... Kočka mě nechá vyspat. No, ale kdybyste ji takhle nezaměstnal přes den, tak bude... večer řádit, bude mňoukat u okna a škrábat na dveře a já chci ven, anebo vám vyskakat na hlavu a pojď ještě něco dělat. Tak, no. Já měl kočku, tohle nedělala. No tak to je dobře, no. A co kocour, ale? Taky jsem měl kocoura. No, kocouři... Je tam rozdíl kočka, kocour schovávat taky, házet? No, kocouři bývají línější trošku. Ano, vofous. To lepší, ale kocouři zase třeba nemají rádi návštěvy. Takže před kocourama, když vám přijdou hosti, tak nenechávat boty jen tak v předsíni, radši je hnedka uklidit a už vůbec ne tašky, kufry a takový, to ten kocour hnedka označkuje. No a ten, když to označkuje, tak to je na vyhození, že? Skoro jo. Zvláště nekastrovaný teda, no, ten je hodně cítit. No já vím, to jsme vystřihli kus koberce. A co si o tom myslíte třeba, jak se kastrujou dneska ty zvířata? Z psychologického hlediska. No, ono jako to vypadá, že to je nepřirozený, že to je proti přírodě, spousta lidí to odmítá. Ale zase bylo prokázáno, že kastrovaný zvířata žijou díl. No. Protože... To je blbá náplast. No. Ale... Blbej život, ale dlouhej. Ale teď oni stejně nemají tu příležitost jako k nějakému sexu. Chudáci, no má, kde, se, to se to různě organizuje. Když říkáte domů... v Praze, kocoura v domě zavřenýho, nepustíte ho ven, no tak, no, tak co? Tak no akorát vám očurává ty rohy. On někudy zdrhná, teď lidi se různě domlouvají a pářejí ty zvířata, že jo, to jako se organizuje pořád no, něco. Všakou, no, tak ten čistokrevnej chov, to jako... No to a takhle z hlediska psychiatrického veterinárního, který zvíře je nejnáročnější doma? Taky, když koupím třeba psovi ještě jako, nebo pořídím jako partnera kočku. Většinou se snáší. No a je to je jako pro ně nějak zajímavý? Štěně a dospělou kočku, než v obráce. A je to pro ně jako lepší, že jsou také spolu, nebo ne? Je. Protože oni, když jsou doma sami, tak vlastně sdílejí všechny zážitky, že jo? Něco se pohne za oknem, kočka na to zareaguje, pes to jde zkontrolovat. A jak vy tohle víte, ale? No, protože mám psa a kočku. No dobře, ale když nejste doma, vy nevíte, jak sdílejí. Vy víte, jak oni sdílejí, když jste doma, něco se děje za oknem. Oni říkají, pojď dělat, že sdílíme. Až půjde pryč, tak budeme ležet. Hele. Tak jo, tak třeba leží, no. A jako ale... člověk nevidí do těch zvířat, tak si říkám, jak vy to poznáte. No blbě, já to mám zprostředkovaný, co mě řeknou ti majitele, a nebo si nechám natočit video. Jo. Dobře, ale tak máte nějaké doporučení třeba, na co je náročný z hlediska toho psychického, pokud jde o pěstování zvířat? Co opravdu si může dovolit ten někdo? Nebo co je problém? No, problém u psů je problém, že my jim neumíme šéfovat. Ono to tak zní blbě, jo, ale ten pes, on má to smečkový chování, že? Ano. A když vidí, že v té rodině není pevný řad, není tam vůdce. Ten vůdce, no tak teda hol to veme na sebe třeba. A když to je pes, který se narodí s takovýma těma ambicema. Aha. No a jak se to projevuje? Pak, že si dělá, co chce? No a no. I třeba vůči některému členu rodiny,
jo, který je třeba nějaký slabší, nebo on to tak shledává, tak ho začne úplně šikanovat a tak se prosazuje vůči němu. Jako šikanovat, jako že ho přihryzne někdy, jo? Nebo... No, to jsem měla jeden případ. To byl hovavart, velikánský pes, krásný výstavní pes. Bydleli v domě, ten pes se pohyboval dole v takovém tom velikém prostoru, se pohyboval volně. A od kuchyňského koutu kousek byly schody nahoru a tam měli pokoje děti. Bydlela tam 16letá dcera, taková křehulka, a na tu ten pes byl vysazený a on ji bral jako konkurenta u té kuchyně. Takže kdykoliv ona scházela ze schodu dolů, on šel k té kuchyňské lince a tam jakoby na ní číhal. No a když ona chtěla projít jako kolem a třeba jenom pro vodu nebo pro něco do té kuchyně, tak chňapal, ošklivě chňapal. No ale to chápu trochu. Jeho. Protože mezi lidma to je taky, já to mám taky tohle zídle. Jo. No, tak každý vlastně pak konkurent. Pochopit se to dá, ale to přece není dobrý, ne? No není, no ale tak tohle se může stát. No a tak zase na druhou stranu, když ona byla taková útlocitná, no tak ten pes si na ní troufne. Právě. S tím teda ta rodina musí počítat, že musí pak všichni, když mají takovýhle jako bojový plemeno, jako tady Soňa trošku, tak být rázný. Ne, jsem řekla, že musí udělat přepážku v tom svém obrovském prostoru, aby ten pes se vůbec k té lince nedostal. K té kuchyňský? No jasně. Přece si nebude konkurovat tam s člověkem u kuchyňské linky. Když je slabounkej, hele, zákon přírody. No takhle to vidí ten pes? Ano, vy máte no. Přesně to vidění toho psa. Kam byste mě jako rasově zařadila? Rasově? Buďte opatrná, jo. No, já bych k nějakou... Hlavně, ať je to větší pes. Jo. Ne, tak kam byste mě tak šoupla rasově? Mám takový čumáče. Americký staffordshirský terier. Americký? Staffordshirský teriér? Aha. Jsem nikdy neviděl. No, tak se podívejte do atlasu. No, jste nějaká pobavená z toho. Je chlupatej hodně. Ne? A hovorí, že můj pes má v sebe amerického staffordshira. No v sobě. V sebe, ano. Jo, no že ho má v sobě, ale jinak jako to. Jak je velký no, tenhle teriér? No, to taky tak, že jo. Že nejsem daleko s tím plemenem, no. Jste taky ostrý? Jako to... na co? Jako na misku, nebo? Na misku, na to svoje. Jakože si bráníte... Velmi ostrý. Tak potom, může být. Velmi ostrý. A já přeskočím i to žbrdlení, abych tam nemohl jako do kuchyně. Ale to jsou vraj velmi varné psi. Jako vůči čemu? Vůči ľuďom. Učil lidem? No to se podívám na toho pejska ještě. No podívejte, tak co se nám tu stalo, že jo? Tak jak byste to teďko zhodnotila? No tak už se nudí, tak vstal, no. Který se nudí? Ten, co vstal, no. Tak se tady rozhlíží a kouká, co by tak dělal. No a tyhle myslíte, že jsou spokojený, v klidu? To je. Jo? No bode, když se urožo ráže, hele, tak je vráží, no. A vy nemáte už žádný zvíře? Já mám dvoch psů. Vy máte dva psy? No jasné, jednu vlčačicu, super rod, úplně šílený. Otec, majster světa v stopování, matka vítězka soutěže, všecko. No to jasný, že to nějaký čudlí, že jo, ale pořádný. A ještě máme takového mastíka, mastarda, no. Jo, no, takovýho. Šíša a Máša. A vy taky s nima chodíte na procházky? No jasně, ale jenom, kde nikoho nepotkám. Lebo oni sú, tá vlčačica je nenormálne priateľská všetko, ale keď sa rozbehne, keď zbadá niekoho, hneď sa rozbehne, šilne ho pozdraviť a ľudia sú v panike. Takže ja nemôžem nikoho stretnúť, lebo to je hrúza. A tak ja si tady připadám ako úplnej bambula. Joža má psi, Soňa, jenom ja som bez psu, tak možná tady nieco koupím teďko. Asi toho väčšieho. Myslíte, že to môže mít pozitívny vliv na moju psychiku?
Určitě. Mm. Jo? Mm. Jo, úžasné. Přijde potkám Joža a Soňu, že jo? A podobný lidi. No, tak oni ty lidi, jak chodí na ty procházky, tak jim to taky dělá dobře, že jo? Jo, jo. Pak se poznají s těma pejskařema taky. No a ty rizika... Úplně nové sociální kontakty. No a když budu mít nějaký problémy psychický nebo něco, tak za vámi. Jasně. A dá se to opravdu vyléčit, anebo jenom zmírnit třeba? No jak kdyby mě napad pes, třeba mě, můj pes. No záleží na tom, proč vás napadne, no, že jo? No to bych šel tak... za vámi právě se zeptat, no. Proč mě napadne. No, tak k tomu musíme přijít na kloub. Tak aha, má dlouho, nějakou asi. Bolístku, bolí ho něco? To je možný, že jo? Vás, když něco psa, bolí, někdo na vás makne, o, tak se taky voženku, že jo? Já měl 13 let psa. A byl úžasný, jak můj... No jo. Matlíci. Jsou fanouškové elánu všechno. Ale třeba já vám řeknu, co jsme měli s tím psem, jo. Byl boxer krásný, jaký šampion u nás baráku a tak. A on trpěl strašně plynatostí. Boxeři mývají, že? Nám by pak z toho měli oba trauma. Když jsme třeba jeli tramvají, tak on kulil ty oči, jak jste říkala. Že to na něj jde. A já na něj kulil, že teď ne. A oba jsme byli stresovaní, až já trošku ztratil vědomí. A všichni okolo taky? No ne, nás vyhodili z tramvaje, no. On nám řekl, kdo jste se přinesl tu dobrotu, vystupte. Ale co třeba s takovýmhle traumatem, kdy to máte s tím zvířetem společný? Kdyby on na... Teď já jsem se snažil botou mu zacpat takhle jako... Ale to ne. No tak, to... a pak jsem ucítil teplo na botě. Bylo po všem. No někdy stačí změnit krmivo. Trošku. Ne, my to pak měli už psychický. Když jsme vlezli do tramvaje, jsme oba na sebe kouleli. Ne, teď ne. A on na mě dělal a volizoval se. Že jo, no, byl nervózní, ano. No. No. A já ne, teď ne. A nebo jsem říkal, vydrž to aspoň na Klárov. No, ale stravu měl, jako, pak to neměl, když jsme vylezli, nebo to tak dobrý. To dobrý. Jenom ta tramvaj to no, dopravní prostředky. Jakmile tam bylo víc lidí, tak to na něj přišlo a na mě taky teda. No, vidíte, a tam se dělá takzvaná desenzitizace. Tak ano. To jsme nevěděli. No, takže vy jenom přijdete k té tramvaji, toho pejska pochválíte a zase jdete pryč. Druhý den přijdete. Jo, trénujeme. A nastoupíte do té tramvaje a dřív, než to na něj přijde, tak zase vystoupíte. Zase. No, a to takhle, to děláte, tak, až já mu řeknu... to jednu zastávečku a dobrý, a zase vystoupíte. No, až se dostanete k tomu, že ujedete těch 10 zastávek. No, teď vám dám jiný příklad teda. Přijdeme poprvé na tu, jak jste to říkala? Senzitivní k té tramvaji. No a teď přijdeme, dejme tomu, k tramvaji a on začne prdět hned tu tramvaj. A dál. A řeknu, ne, na to se vyprdni, to jenom trénujeme dneska. A to on dneska. Právě dělá teda. No, tak půjdeme druhý den a on zase, bum, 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 a řeknu. A budeme chodit, dokud toho nenechá, jako, nebo co? Ne, nebudete chodit tak daleko k té tramvaji. Zastavíte se dřív. Jo, že už jenom v baráku jenom... a já mu budu říkat, představ si tramvaj a sám zacinkám. Ale... No třeba, no, i to se dá. A nebo ale... bych mohl mít uniformu řidiče tramvaje doma. Vešel bych do pokaře, bych jenom tak, kde se situujeme tady, nebo jak se to říká. Ne, no a to je na rok práce. No, to trvá dlouho. Tohle je takový opravdu pomalý cvičení, ale... Začnou říkat lidi, ale tam ten chlapek chodí s tím psem k tramvaji a domů. No, ale ten úspěch potom, ten je trvalej. No zase taková bomba to není, ten úspěch, že můžete jít se psem v tramvaji. No. Ostatní jezdí bez problémů, to jenom my měli no tohle. No právě, tak to si musíte rozmyslet, jestli budete radši chodit se psem pěšky, anebo jestli vám stojí za to třeba měsíc. No ale ona je to taková rasa, boxer na to trpí, že jo? Ale říkáte, že nikde jinde to nedělal, než ty tramvaje. No ne, tak jsme že byli vystresovaný, no? Že jo? On to dělal i tak, tak jako... Tak třeba to dělal ze stresu, takže víte, že když je pes ve stresu, tak, ale tak chudák... David má tadyhle toho bostonskýho teriéra, to jsou nálože smrti.
To ani nestihnete říct, že se něco stalo. Jo, tak to a to je taková rasa, no, jsou nějaký jako neprdivý rasy. No, já s tím mám takových zkušeností, že já už bych to nechtěl. Jo, já třeba teďka mám krysařičku. No dobře, to je tak malý pes, že kdyby to udělal ke po něm, že jo? No to roztrhlo, ale... To je také velký krysaří, že jo? No, na celý dvě kilo. No ten si ani neprdne, to je jasný. No. Ale ne, ale s normální... No vidíte, no, tak chtěl jste... Velkýho psa, kterou rasu? Velkýho psa. No tak ty prdí. Soně, to vám není jedno? To vám nevadí? Nevadí. No, tak keď dobře. Je to vonku, tak mi to určitě nevadí. Ne venku, venku to nevadí já nikomu. Já tramvají nechodím. Venku to nezjistíte, ale... To záleží od krmiva, podle toho, že čím krmíte, takže treba vystriedať to krmivo, no. Skoro jako vymeníte psa samozřejmě. Jo, no já se chtěl vědět, paní doktorky, jestli není nějaký zaručený plemeno, u kterého to nehrozí vůbec. Asi ne. Přirozený, no, při tom procesu trávení, že no, vznikají nějaké jako... plyny. No. Ne, to jo, že ta síla pak je nepřirozená. Promiňte, já nevím, jestli jste to zažila někdy. Zažila, taky jsem měla boxerku. Jo, ne, tak to je skutečně jako... Ano to. A ten je ještě horší, ten bostonský terier. Na to, jak je malej člověk, až jako pátrá, kde to vyrábí. To je jako na úrovni opravdu nálože. No, ale to jo... A to žeroful si... granule a, to, a tohle je z toho, tak čemu to je všechno? Granule a tam píšou, co v tom všechno je, vitamín a to pak bum. Ale... No, ale třeba ten pes má nějakou poruchu trávení, takže jestli se ne, vám to... zdá, že to je moc, tak zajdete za veterinářem a pobavíte se o tom, čím krmíte, on vám doporučí nějakou dietnější stravu a tak a zkusíte, případně vyšetříte, jak je na tom s trávicími enzymy. A... Jo, až takhle. Já jsem si všiml, dneska už se u těch pejsků a vůbec zvířat dá vyšetřit víc než u lidí, ne? Mm-hmm. Že jo? A stojí to taky pěkně, ale... No, no, tam se to platí, no, my to... A když budu mít takovýho třeba... Může mít pes depresi? Jo. Může? Mm, no, to může taky být. Strašný. Jakože má doma depresi, jo? Mm. No, a kdybych třeba s ním chodil na léčení, tak to za měsíc třeba dáme dohromady, nebo za dva, nebo za tři? Možná, jo. A kolik to tak může stát? Léčba deprese u psa? No, tříměsíční, kvartál. No, podle toho, jak je to velký pes. Protože... Velký, velký. Když jsi prděl, ale teď už má jenom depresu. Teď má z toho depresu. No. No, tak pokud se budou dávat léky, no, jako všecko, neposkytneme mu maximální... No tak, ale to není jenom o lékách, že jo? Ne všecko, takže určitě, no. Ano. Takže kolik si tak mám připravit na tři měsíce pes v depresi, no, velký? No to je změna stravy, změna prostředí, no denního režimu. Pojedeme na hory, trošku. Nebo co bude potřeba? Právě no, musíte no. S ním víc chodit ven, víc běhat, jo? Když no, to nezvládnete sám, někam. Tak si k tomu někoho najmete, no, jo, jasně, a tak. Ne. A budete ho vyvážet ještě autem. No ven, ne, aby se a filmy večer mu pustím, všechno, ale kolik to tak bude asi? Nějaké ty tabletky, no tak já nevím. Tři měsíce, no. Tři měsíce, no tak na tu tisícovku za měsíc to vyjde, no tři tisíce. Tři tisíce, člověk nerozumí. A kdybych mu třeba dával chlast do misky trošku? Alkohol? A proč? Že by měl jako klidnější, že... Tak on by si to asi dobrovolně nevzal. Ne, že bych mu to do něčeho přidal, jako alkohol, jako sedativum, jako u lidí to taky působí. Někdo má deprese, se napije, tak má dobrou náladu. Chvilku, ale tím se ta deprese nevyléčí přeci. No ne, tím vyrobíte závislost, ještě další poruchu. Jo, že budu mít alkoholika. Jo. No ale pes alkoholik, to by mohla být zajímavá atrakce, ne? To by mohl vystupovat někde. Ne, tak to byste nedoporučila? Ne, to a vy máte kolik zvířat, paní? Že to vám... Dvě. Dvě. Psa? Uh-huh. A kočičku. A kočičku. Dvoukilovýho pejska a šestikilovou kočku Marfušku. Dvoukilovýho pejska a šestikilovou kočičku. Uh-huh. Uh-huh. A pan manžel pro to má pochopení? A docela jo. Jo? No, on kočky nemusí teda, takže ne, oni se tak mějí. Ne, ale jestli není odsunutý tou vaší péčí vůči těm zvířatům? Ne, oni jsou nenároční. Jako manžel nebo ty zvířata? Všichni. Všichni?
A nešidíte manžela kvůli zvířatům? No to určitě ne. No to říkáte, ale to bych musel mluvit s ním, že? Však se ho zeptejte. Ne, no dostane veškeré peníze. Někdy to ženy dělají. Soňo, víte o tom? Já prepočila jsem. Že někdy ženy kvůli péči o zvíře šidějí toho partnera. To je možné. Protože mají někdy radši psov jako těch partnerů. No to se stává. A to říkáte takhle lehce? A to, no, už k vám nespadá do oboru. Spadá. Bohužel. To se třeba přijde poradit paní nebo slečna, řekne, já mám nového partnera a moje kočka ho nesnáší. Prostě čurá mě do postele. Jo, dává, kvůli němu. Kvůli němu. Co se Láďa objevil? Nenechá se od něj pohladit, prostě ho nebere. No. A co prosím no, vás poradíte, tak, paní se rektor? Tak přeptám, jak to chodí, tak říkám, jo, jak mají navázat nějaký ten vztah a to. A ona mě řekne, ale on kočky nesnáší. A já říkám, a měli spolu nějaký konflikt? Jo, minule, když mu načurala do bod, tak on ji strašně zmlátil. Tak já řeknu, no, ale s takovýmhle člověkem ta kočka nikdy nenaváže, nikdy už v životě, kočka má paměť jako slon, nikdy s ním nenaváže přátelský vztah. Takže pokud tam bude ten váš přítel, tak ta kočka bude trpět. Takže budete se muset rozhodnout mezi kočkou a přítelem. A ta slečna řekne, tak u mě je to jasný. No a teď řekněte, koho si vybere většinou. No tak nám je to všem jasné. Mně ne. No tu čičinku přece. Tu čičinku. Jasné, proboha. Jak jste krutý s úsměvem. Hana Žertová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou buď v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně.